old school zavedena Amigo také v boxech. Zbývá poslední trojice s číslem 10, jde do boxu Anthropoid se svou trenérkou Martinou Havelkovou v sedle. Tříletý valach, který je synem stejného otce jako vítěz předchozího dostihu Galanticus, zaveníka Galileo Gold. S devítkou zaváděn Dangerous pod Jiřím Palíkem a jedenáctka Omatach s Lukášem Charvátem bude zbývat jako poslední kůň za boxy. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu, cena 12. ročníku Fitmin Cupu, cena čtvrté kategorie na 1400 metrů odstartován. Old School se do dostihu nakonec nevydává, protože zůstala v boxech. Na čelo dostihu jde Delis Reglis před Sweet Francisku a Microp 2. Na čtvrté pozici začíná dostih favorit Fanuš, za ním je tam potom pátý Anthropoid, na šesté pozici je tam Amigo společně s Delis Reglis, dále jsou tam pak další části pole Omatach a dvojice debitantek Vlára a Orvin. Aktéři jsou v polovině lahovického oblouku, do cíle zbývá 800 metrů a na špici dostihu je to Delis Reglis, na druhé pozici Fanuš, na třetí příčce potom následuje Microp 2 společně s Anthropoidem, pátá točí do cílové roviny v Sweet Francisca, šestý je Dangerous, na sedmé pozici je to Amigo a vzadu pole jsou s Amigem ještě Omatach, která se ale posouvá dopředu, Vlára a Orvin. Aktéři ve finiši, posledních 400 metrů do cíle středem dráhy, teď Fanuš přebírá vedení od Delis Reglis, na třetí pozici tam bojují Microp 2 a Anthropoid, ostatní jsou daleko. Posledních 300 metrů do cíle Fanuš ze stáje doktor Kevině Sleníkové s Aslanem Kardanovem v sedle přebírá vedení od Delis Reglis, která stále drží druhou pozici před Microp 2 a Anthropoidem. Omatach ze zadu pole, stejně jako Amigo, finišují, ale 100 metrů před cílem je to velký náskok pro Fanuše, který tento roztěženě vyhraje. Omatach má ale velmi silnou koncovku, bude druhá. Fanuš první, Omatach druhá, třetí Vlára také silným finišem. Čtvrté místo pro Amiga a páté pro Microp 2, to by měl být doběh na prvních pěti místech. Třetího dostihu dvě klisny předvedly velmi silnou koncovku ze zadní části pole, skončili ale na druhém a třetím místě Omatach a Vlára a vítězem se stal sázkový favorit Fanuš. V jehož sedle si první české vítězství zapisuje jockey Aslan Kardanov.